Seděl jsem takhle jednou na záchodě a uvědomil jsem si, že vlastně vůbec nejsem spokojený s kvalitou našeho toaletního papíru a že 3 vrstvy jsou prostě málo. Tak jsem se rozhodl, že se zvednu, došel jsem za Tomášem a začali jsme se hádat. Tomáš si myslel, že 3 vrstvy stačí, já jsem rozhodně nesouhlasil. No a tak jsme si řekli, že nejlepší bude udělat velký srovnávací test toaletních papírů. No a tak jsme koupili všechny toaletní papíry, který jsme dokázali sehnat od hodně vrstvých až po něco, co by se mělo klasifikovat spíš jako struhadlo. A dneska je tady společně otestujeme SideQuest. Jako první toaletní papír tady máme toaletní papír Classic, který se jmenuje Big Soft. Musím říct, že jsem čekal, že bude teda jako horší, že jako na omak. Jo, není to teda úplně nejhorší. Nej to, má 2 vrstvy, já jsem myslel, že to je 1 vrstva. A dělají ještě ty 1 vrstvy hnusný. To není už rozhodně základ 2 vrstvy. Ne, musí to dělat, rozhodně musí dělat. Tenhle toaletní papír stojí 19,90. Jako není to úplně ten nejhnusnější takový teda jako struhadlo. Tohle je fakt jako soft. Jak budeme testovat toaletní papíry, Tomáši? Protože jako tohle to není oh shit party, abychom to tady dávali rovnou na stole, ale... Já bych zkusil příjemnost, jak se trhá, protože u některých těchto levných papírů, když se podíváš, tak tady moc nejsou ani jako naznačený ty trhy. A to nepotřebuješ mít naznačený, důležitý je, že se roztrhne. Některý papíry, a ozvlášť u více vrstvých to vidím, okay, se stává, že ty jako odtrhneš, zůstane ti kus jedný třeba nebo 2 vrstev ještě na tom. Jasný. A pak ti to tam z toho tak jako vysí, já to nestáším, já to vždycky jako otrhávám. Tadle překvapivé na to, že je nejlevnější. Tak voní jako klasický neparfumovaný papír. Ty vole, přesto je vidět, jako tohle, jako, tohle by nemohla být jedna. Jako když jsem se snažil nasimulovat utření, tak už jsem tady udělal díru a už by jako... No to je právě ten problém, že? Nedávno jsem byl na hotelu Plaza. Jo, což je nejelegantnější hotel v celém New Yorku. A dovezl jsem si suvenýr, protože na hotelu Plaza mají 1 vrstvý toaletní papír, což je to příšerný, já to nechci poškodit, protože bych ho do toho chtěl znovu pak jako... $3000 na noc a je tam 1 vrstvý toalet. Ano, ten hotelový pokoj stál $3000 na noc a to vypadá 2 vrstvy možná. Ty ale je to nepříjemný jako prase, tohle je fakt Big Soft. To ale extrém. Jako oproti tomu je to Big Soft. A on je docela big, já jsem si říkal, že to ani není vlastně ten nejlevnější. Co formát jako? Hele, a ono je tlustý. Víš to a dostaneš ještě... Dostaneš víc? Víc hodnoty. No protože já jsem si říkal, že jako 19,90 za roli je vlastně docela dost. To už je takový jako harmony trochu 19,90 jako za... No, ten z tohohle z hotel Plaza je trošku jemnější. Je přesto vidět teda jako úplně extra. Já jsem byl hrozně nešťastný, protože když jsem jako vyšel na záchod, tak to bylo takový jako, že... Musíš dát prostě jako hodně složů. Kolik jako překládáš normálně jednou? 2x. Počkej, ty si kupuješ 4 vrstvy, no překládáš 2x. Já mám rád jemnost. To už je OCD trochu. No je. To už někdy si strkal utěrku do zadku, podle mě. Ten... Jako v Americe jsem zažil jednou 5 vrstvy toaletní papír. A to bylo jako látkový kapec. A to bylo vynikající, ale i ten jsem prostě ohnul. Ale jenom jednou jsem ohnul. Mně se líbí třeba, když mají v restauracích, když mají takový ty ručníčky na záchodě, protože s tím se utírá nejlíp zadek. A pak to dáš prostě jenom do toho košíku, oni to vyperou, že? Tak to je dobrý. Ten na ruce to máš, to je na sušení rukou. Proč to dávají u záchoda? Aby si sušil ty ruce potom, co... No nic, jdem dál. Musím teda říct, že je taky 2 vrstvy. Jo, není 1 vrstvy. Takže křivděl jsem hotelu Plaza. Možná jsem špatně... Kámo, instrukce nebyly clear, nepochopil jsem zadání. Já si myslím, že ten z hotelu Plaza je o něco... Jako je jemnej, ale jinak, ale to je tou texturou. Já si nemůžu pomoct, mně tohle přijde jako skep, mně se tenhle nelíbí, tenhle mi přijde lepší, vole. A to je největší shit, co jsme dneska jako chtěli koupit. Ale přijde tvůj toaletní papír zabalený, tady v tom. No to je pravda. Tady, já ho to vrátím, protože to je prostě, to je něco jako relikvie, jo? Tohle to je moje relikvie. To je tvůj vitál, tohle. To je můj vitál. Když se jednou budete chtít zabít, zničit toaletní papír do toho plána. Kámo, dáme to do trezoru ke Gringotovým. Pozor, bude na tom kletba Gemino. Jako další tady máme tento Soft and Strong Toilet Paper. No a co to je za značku? Tento. No já chápu, že tenhle, ale co to je za značku? Tento. Jako tento toaletní papír, já vím, ale značka, já to potřebuji tady najít. Tento, já nevím. Jo. Je to ze 100% celulózy, to není z papíru. Tento kit 130 korun za 8 rolí. Kolik má vrstev? Tady není napsán počet vrstev. To mi přijde jako zavádějící trochu. Tak ten je jemný. Ať se nám to nerosype, vole. Tady ale je mňoučkej.
Taky pro dětskou prdělku. Kolikže stojí? 130 korun za 8 rolí. Což znamená, že za jednu? 16,25. Já většinou, když se vysmrkám do toaleťáku, což moc nedělám, protože to není praktický, tak se mi začnou rozlítávat ty kousičky toho toaleťáku úplně ne, protože mám to všechno toaleťák. Ale počkej, rozeberem ho, kolik tam je těch vrstev, zjistíme to. Já si myslím, že to je třívrstvej. Jako, je to teda víc slisovaný k sobě. Jako na třívrstvej toaleťák to není vůbec špatný. Není to vůbec, jako z té jedné strany, ale mější. Tady z té, jak je ta textura, tak je jemnější. Tam ta otírací. Jo. No tak to je chytrý, ale že jo, nemusíš ho dělat jemný z obou stran, děláš ho jemný. Já ho mám z obou stran, pro mě to není takový komfort, když jakoby... Jakože se nemusíš rozhodovat, na kterou stranu to tak nechceš se koukat, jestli to skládáš správně nebo špatně, chceš mít vždycky správně. Stopneš si u toho, nebo sedíš na záchodě pořád? Sedím většinou, jo. Jakože bojíš se, aby něco neodpadlo prostě. Ne, to ne, ale proč by si stál? Když by si nestrkal ruku do záchodu. Ale když stojíš, tak se ti zmáčnou půlky a nemáš jako dobrý přístup. Ty zatínáš půlky, když si vychýnáš zadek. Ne, to ne, ale prostě jakoby, když máš majestátní zadek, tak prostě sklapne. Dobře. Ale tohle to nehodnotím vůbec špatně. Tohle to je na tři vrstvy, to je dobrý toaleťák. Jak lepší to je ten, co kupuješ? To nevím, můžeme to vyzkoušet. Máme tady na šestí vodu. A odměrku. Odměrku, aby jsme všechny mohli ohodnotit stejně. A kolik čtverečků ti bude stačit? Ty vole, tak to je sací síla, vole. Ty krásno. To je jak plínka. Ty krásno. No, dobře, tak teď to teče zase pryč z toho, tak nic. Tak jo, druhý. Druhá. Už se začal trošku rozpadat. Ale sací síla prostě tři. Ale zase je dobrý. A zase je dobrý, že víme, že už jenom otřením se začal rozpadat. To znamená, že ti nikdy neuspe záchod. No to jo. Že se dobře rozpadá ve vodě. To je dobrý vědět. Já přísám, že prostě jakoby tenhle rok prostě vydáme merch sidequest, protože to, co jsme začali dělat na tomhle kanálu, už je úplně za hranou všeho prostě. Dal bych si čtyři vrství. Velvet Excellence. Velvet Excellence. Kolik stojí jeden? Stovku za 9 kusů. Dobře. Tak to je levný, to je 11 korun, vole. To je jak málo, než za 4 vrstvy 11 korun. A nebyl v akci možná. Ale je hrubší. Nebyl v akci. Šáhni si na něj, ten je hrubší než ten dětský. No a vidíš, už jsme se dostali k tomu, co jsem říkal, že je problém některých papírů. Ne, jsem tady totiž viděl jako přelis a to... Aha, ty jsi si... Jo, já jsem to udělal špatně. Jo, dobře. Vrstvy nejsou tolik slisovaný jako u toho dětskýho. Ten předchozí je o dost lepší. Nejsou vrstvy všechno, co se třpití. Tak, hele. Dávám. 4 vrstvy nemusí být lepší než 3. Dávám, jo. Jo, hezky to. Tak to je ale sací síla 1, vole, podle mě. No, a 2. A seš vyřešenej, vole. No tak jo. Ještě zůstal suchej ten papír. Ale je hrubej. No a teda, tak tenhle se rozpadá úplně extrémně. Jako má dobrou sací sílu, hodně se rozpadá. Sací síla 2. Ale sací síla 2, ale není tak, nej tak jako... Ale pořád, když to přepočítáš, tak 8 vrstev vysálo líp než 12. Ale já nevím, je... 9. Jako to je největší struhadlo. Největší struhadlo. A ještě ta textura je opravdu jak struhadlo, no. Ne, to rozhodně Velvet Excellence. I když má proteiny z hedvábí, tak bych se ho nekoupil. To je proteinový toaleťák, jak to bys měl používat? Kámo, chutná to podobně jak takový ty rýžový chlebičky, ne? Jo, takhle je ta rýžový chlebičky. Tomáši, máme tady můj oblíbený toaletní papír, který si kupuju. Ale kupuju ho primárně, protože se mi líbí ten branding a packaging. Jsou to 4 vrstvy, ale je poměrně hrubej, ale... Proč si nekupuješ nějaký lepší? Jmenuje se Harmony Exclusive a dobře se nosí. Takže vždycky, když ho koupím, tak ho můžu takhle odníst. Jakoby když přijdeš ke mně a použiješ můj toaletní papír u mě doma, používáš tenhle toaletní papír. Ty. No tak to je shit, kámo, za ty peníze. No jako tak to se je. Doma, to se vole doma můžeš vytírat normálně hotel Plaza. To je velká hrubost a jsou tam 4 vrstvy, teda počkej, zkontroloval bych to radši, co když tam nejsou. Test hrubosti, sklavání, zjistíme aspoň jak sajet. Tak jo, první. Nech pořádně nabrat. Nechám pořádně nabrat. Dobrý. Tak sorry, Velvet, ale ten už měl za 2 uklizinu, vole. Toto byl můj oblíbený toaletní papír, ale nenechte se nachytat hezkým balením, protože sice náš kamarád Honza Tuna jako říká, že brandy se občas vymlouvají na to, že spotřebitel si to přeje. Já si přeju hezký branding toaletního papíru, ale uvědomil jsem si, že není všechno za to, co se třpí. Nesuď knihu podle obalu a toaletní papír podle branding. Rozhodně nesuď toaletní papír podle obalu, jako. Když to bude špatný přebal, dost pravděpodobně to bude špatná kniha, ale u toaleťáku to platí dvojnásob. Vlastně tam to neplatí. Já nevím, co se tady snažil říct, prostě to je harmonie s kem. Tak pojďme zkusit jiný harmony. Dobře. Máme tady humongous balení. Jo, tohle je... Tohle je exkluziv herbal. Ten si taky kupuju a musím říct, že tam nemusíme ani testovat sací sílu, protože to je stejný, podle mě. Jasně. Ale tady je rozdíl v tom,
že tento toaletní papír krásně voní. Jako příjemná, taková jemná vůně. Jemná, není to hezvánková. Není to přeparfémovaný. Je to hezvánková bylina vůně, která ti prostě provoní. Celý. Jo, a má to ještě nabarvený ten... Jo, jo, je to, je to hezký. Ten emboss v tom. Je to takový jako designový toaletní papír. Radost posmrkat. To je normálně škoda použít na zadek tohleto. Tady cítím velkou prémiovost. A až tlak, tak prostě cítíš změkčení, že když by si smadnul... By tě zachytil. No ne, no ne, nebolí tě, bouchni si do stolu. Nepleskne to, no, je to... Musím říct, že herbal hodnotím lépe. Co budeme dělat s tolika toaletním papírem? Kamarady, to spotřebuje třeba za týden. To je pravda. Tyjo, ale vydržel, jako i můj velký fuk. To vydržel. Pěkně. Dobré. Pěkně, takže... Tadle si možná pořídím. Dobře, že ho měli jenom ve velkém balení. Možná si pár rolí vezmu domů potom to. Doporučil bych to rozhodně. Jako další, tady máme Natuvel. Jo, to byl nějaký střední cena, ne? Nebo něco takového. Je to 3 vrstvy toaletní papír, 10 rolí, 200 útržků. Protože jsme ukradli... Je 3 toaletní papír. Jo, to bylo možná. 10 kusů, 140 korun, takže 14 korun za roli. OK. Jak to, že ten nejhorší byl nejdražší? A ono podle mě bude drahý i to, protože to je kusovka. Jo, to je pravda. Že jako dražší packaging prostě. No tak to je ale krásná jemnost. Tak to je jak látkový kapesník, ale přitom je jako tenkej. Nevím, nelíbí se mi vzor moc. No vzor není jako nejkrásnější, ale vzor většinou neřešíš. Nevoní. Zatím herbal u mě jako vítězí. Ale nemá ani takovou jako hnustou papírovou vůni, jako měl ten nejlepší. Tohle necítíš vůbec nic. Vůbec není nic necítíš. Necítíš čistotu. Zajímá mě, jakou sací sílu má tento toaletní papír. Jako v podstatě... Takový 2,5 trochu. 2,5, no. 2,5, jako... 2 by bylo asi neférový, 3 by bylo taky neférový, ale... Jako decentní sací, jako průměrný. No a tak to je jako největší jemnost z hlediska úderu na stolu. Je to absolutní favorit. No ne, ale šáhni si, bokni si. Ano, právě se koukáte na 2 týpky, co mlátí do stolu. Já nevěřím, že se někdo podívá na celý video. Kámo, já věřím tomu, že my jsme testovali vody, tak to bylo první takový oťukávání s našima divákama, jestli zvládnou, prostě to, že začneme točit úplný nesmysly. A lidi tam psali, že se 22 minut koukají na to, jak někdo ochutnává vodu. Já věřím tomu, že si prostě budeme půl hodiny testovat toaleťáky, jak se někdo podívá na celý půlhodinový video. A pak si řekne, ty vole, to bylo to poslední, co jsem v životě potřeboval, teď už vím. A půjde si koupit specifický toaletní papír. To je pravda, ale my chceme, abyste jako trávili čas na záchodě pohodlně, abyste se na nás prostě přitom vzpomněli občas. No to nemusí nutně jako zrovna pojet přitom, ale jako chápeme se. A koukáš se na videa na záchodě a pustíš si přikadění velký test toaletních papírů. A pak prostě jako doděláš svoji práci, která tam je potřeba na tom záchodě, odroluješ si a řekneš si, ty vole, mám štěstí zrovna, prostě. Zrovna usmálo se na mě. Já bych byl hrozně rád, abyste nám do komentářů napsali, jaký je váš nejoblíbenější toaletní papír a kde ho kupujete, aby jsme když tak mohli udělat retest. Jako jenom prostě jakoby vaše oblíbený toaletě. No jako my price, tak třeba tady ten packaging se úplně nepoved, jak jsme to řešili. Jako úplně, tenhle toaletní papír by mě vůbec nezaujal, když bych se ho šel koupit. Absolutně nevím, proč bys si to někdo koupil. Ale jako... hlavně víš co, když se podíváš já nevím, třeba na tohle, tak podle mě potisk toho obalu musí být jako podobně drahý. Že, jo, to že to, že je to levný, neznamená, že to musí mít hnusný obal. Ne, právě. Já vlastně nejsou schopný udělat lepší design, nevím proč. Hele. Možná, aby se lidi nebáli si ho koupit, i když je levný, aby nepůsobil moc premium. Tak tohle je ten toaleťák z hotelu Plaza, jenom menší ruličky, šáhni se na to. To je struhadílko, 2 vrstvy toaletní papír. Tyba, tak to je strašný. 8 kusů za 60 korun. Ale bys to taky měl hodnotit. Všiml jsi, jak některý z nich šli otevřít dobře. Jo. A některý prostě jakhle špatně, že vejstneš prostě jako, no co to je? No co to je? No tak. No takhle. Ten... Já vidím přes ten toaleťák, i když má takhle 2 vrstvy. No tak to je strašný. Přísahám, že se cítím, jako když mě kočka olizuje ruku. Jo. Má takový ten hrubý jazyk. Tak to je přibližně stejný. Tohle na vašem zadku nechcete. Tohle, kdyby byla kuchyňská outěrka, tak budu uražený s tím otírat linku normálně, na tož zadek. Tohle je absolutně příšerný. Pojďme zkusit sací sílu. Takže 3,5 to bylo. Jako v podstatě skoro 4 prostě. Tohle to byla nejhorší sací síla. No tak to smrdí, jak když už ho někdo použil a zabalili to znova. Jako. Prostě jak barva třeba, nebo jak řídlo, nebo či ta rulička se jako odlupuje prostě, co to je kvalitní produkt. Co to je jako tohleto? Pokud jdeš do supermarketu se koupit tohle, tak nekupuješ kvalitní produkt. Dinosauří harmony, vole. To je packaging, panečku.
Dětský toaleťák, 8 kousků, 3 vrstvy. Tady mě zajímalo srovnání s tím dětským tento toaleťák. Rozhodně. Jako? Tyhle vytáhnou ten. Sobí nadějně, ale tento je jemnější. No, ale tady zase, druhá strana, příšerná jako jo. No tak, ale tahle ta druhá strana. Teď si představ, že si to omylem přeložíš takhle, to si jak ale dřeš díru normálně. No, dobře, beru zpět. Tohle je nejvíc brutalistická druhá strana. Ze všech, to je jako i ten dvouvrstvej. Jako tady je to v pohodě prostě, tady je to příšer. I ten dvouvrstvej toaletní papír, který jsme měli, měl míně hrubou stranu. Pokud bys si chtěl dát jako masáž, tak tohle je podle mě jako masážní toaletní papír. To je strašný, to je absolutně příšerný. Tohle. A teď si představ, to je... Tohle bych svýmu dítěti nekoupil. No a přesně, ty si to pamatuješ, ale to dítě, který se sotva naučilo si utírat zadek. Ty mu vytvoříš trauma. No, tomu se může úplně klidně stát, že to přeloží v obráceně. A hlavně se mu tím může vytvořit trauma a pak už se nikdy nebude chtít utírat zadek. A co pak? Jo, možná dva? No. Jo, dva. Dva. Když se trošku zmáčkne a dojede, tak... To je jediný třívrstvý papír, který má sací sílu 2. Který má sací sílu 2. Nevím, jestli vám to k něčemu je. Děti oceň. Jako design se mi líbí, ten je fajn, ale prostě jakoby mě vadí ta zavádějící druhá strana. No to je prostě nebezpečná, jako to je fakt nebezpečný. Tím si podle mě jako... Když... Je hazard. Je to hazard s vaším komfortem. Pustil bych se do značky, která tady ještě nebyla. Dobře. Zíva. Zíva. Nevím, Zeva prostě. To ještě neměli Zeva? To. Neměli ještě. Ty občas taky kupujou. Jo, tohle je vynikající, Tomáši. Tohle, Zeva má totiž tu technologii AquaCube, což znamená, že tu ruličku, která ti vždycky stojí u hajzlu, protože jsi měl nej udělat ty dva kroky a vyhodit jí. No aspoň já tak mám. Já ne. Tak ale tady hodinu zahávají třeba 4 ruličky. No a tady to řeší ten problém. Problém je to, že když ji tady necháme, tak nikdo nehodí ani tady to do záporu, že jako... Jemnej, krásně jemnej, Tomáši. Krásně se odlepuje, jo. Hezká role. Urvem si tady prostě. No a tady, vole, druhá strana, tak to je jak hladit samet. Normálně. To je fantazie, Tomáši. To je jak moje křeslo, co mám. Tohle je fantazie. Kolik má vrstev? 3 nebo 4? Podívej se. 3? Kdyby Zeva dělala 4 vrstvy, tak to by byla absolutní fantazie. A nejlepší toaletní papír, který si můžeš koupit. Kolik stojí? Já jsem 15 korun. Za ruli. To je dražší. Ale pozor, díky akcím jsme ušetřili 105 korun. Tak to je... Kdybyste se ptali, tak jsme nakoupili toaleťáky za 2262 korun. To je tak jebký. Normálně, tady bych přemýšlím, nejsem si jistý, jestli bych se chtěl otírat touhle, nebo touhle stranou. Ne, obě strany jsou vynikající. Kéžby měl tady s tou jakoby kvalitou vrstev ještě jednu. To by byl absolutně prémiovej, nejvíc prémiovej toaletní papír. Pojďme vyzkoušet jeho stavost, protože přijde dobrý i se třema, jako já nevím problém. Je, ale ta čtvrtá, která by tomu dala už jenom takový ten ubrousek, jako ochrana proti protrhnutí. Ale podívej se, ona je i tak velká, jako není to jednoduché. Musíš dát jako sílu, fakt. Musíš dát hodně sílu. No tak, ale pozor, teď se brání, jako. Tohle je zatím nejlepší toaletní papír, který jsme tady měli. Jako, bez debat, jemnost, příjemnost, to, že ty role můžeš splachovat do záchodu, že se fakt roztopí, to je jako fantazie. Velmi dobrý toaletní papír, rozhodně zatím doporučujeme. Uvidíme, jestli tady bude nějaký lepší. Uvidíme. No tak a to se rovnou můžeme vrhnout na ten samej, tam už nemusíme testovat jako samost tak dál. Ale zajímá mě levandulové sny. Tohle zní jako absolutní fantazie. Levandulový sen zní velmi dobře. Levandulový sen zní absolutně fantasticky. Má opět 3 vrstvy, stejný princip. Podle mě to bude úplně ten samý, jenom navoněný. Trochu mi vadí packaging, protože třeba u toho mýho oblíbeného prémiového máš jako, že tady utrhni. Jo, jo, a máš tam jako, že to je tak jako chytře udělaný. Tady se do toho musíš dobývat. Ale taky je tam trhání, jako není to, že bys to musel úplně, vidíš, jako je to natržený takový. To voní jako salo. Tak to je příchu do záchoda, vole. Jo. Barev čistič. Musím říct. To je levandulovej duck quack quack. Jo, něco takovýho. Jako ta vůně na mě moc umělá. Tak zkusíme ještě, co to je, 7krásky? Heřmánek. Nebo heřmán. Tak musím říct, že tohle není moc dobrá vůně. Je takový hodně sterilní, umělý, jako... No tak to je přímo smrad. Ten základní voní nejlíp a to není jakože navoněnej, nebo je... Ne, to... Tady to je právě ten zelený, který nám vonil. To je ten navoněnej prémiovej. Ten 4 vrstvy. Jo, to je herbal. Jo, to je herbal. Tak to jo. Ale jako mají hodně podobnou, jako heřmánkou vůni. Ale... Jako Harmony má lepší herbal vůni, podle mě. To není Harmony, dobře, je Harmony. Je? Jo, je to Harmony. Harmony je divný. Jako musím říct, že Zeva mi tolik nevodí. Jako
Z hlediska jemnosti jsou na prvním místě. Neurazil by mě ten toaletní papír, protože většinou k němu nečekám. Jo, většinou k němu nečekám. Ale prostě čekal jsem o něco víc. Velvet. Hezký balení. S cute medvídkem. Líbí se mi. Méně CO2. Packaging ze stromu. Packaging je z 30% recyklovaný. Kape na prasátko. 3 vrstvy, 12 kousků. Kolik za ní chtějí? 170 korun. Zase druhá strana v pohodě, prosím. A to je, podívej se, je to perforovaný, ale do jedné vrstvy a ta druhá ale je jiná. No je hrubší, když se pře. Ale není to tolik. Je tam jenom pár, to největší perforace tam je. Je to hrubý. Je to, není to tak moc, jako, ale je to hrubý. Tohle z toho... Ale zase pěkný design toho medvídka. Jako tlumící síla. Je velká. No, kvapivě velká. Tak pozor, a co řešíme teda v tom případě? Pokud máte rádi toaletní papír s velkou tlumící silou, no tak tohle z toho bude totiž dobrý proti jako Poseidonově polipku. Protože to má velkou tlumící sílu. Tak... No jasně, když si tím vysteleš, tak to bude fungovat. No tak. Tomáši, když už jsme byli u Velvetu, ještě tady mám Velvet Headbánek. Jo, tak ten musíme zkusit ještě. Aby jsme zjistili. Velvet Headbánek, ale Velvet Headbánek, po. Tyjo, tak to je zatím nejlepší headbánek. To je nejlepší headbánková hůně. Tyjo, tak to je velmi dobrý. A hlavně jsme nevyzkoušeli s sací víkou. Tak to zkusíme s headbánkovi, oni budou stejně. Tak ten moc voní, ale ten se mi líbí, ten. Jako headbánkový toaletní papír zatím vede, samozřejmě. Z hlediska, pokud vám jde o vůni, nenatchnu, neurazí, nenatchne. Z hlediska toaletních papírů, průměr. Průměr. Byly to lepší. Z hlediska jemnosti i dalších vlastností, ale nejlepší hřmánková vůně. To jo, jako co se týče celkovýho pocitu z toho letního papíru, tak je to takový střed, byly lepší, byly horší, Rozhodně. Ale vůně za mě zatím jako jednička. Rozhodně. Jdeme na další. Pak tento toaletní papír bez bral. Balzám kokonat? Kokosový, to mě zajímá. Celuloza ze Slovenska, opět. Soft and strong, opět neudávají vrstvy, to mi přijde trochu zavádějící prostě. No tak to je. Tak to je fantazie. A ten kokos! Ty kráso! Tak za mě modrej tento ovečka zatím dobrý. Tak my jsme možná objevili zlatý grál toaletních papírů. Tak tenhle... Nejenom, že to je celuloza ze Slovenska, od našich bratů. No a jak se odrolovává. Ty, tak to je fantazie ta vůně normálně. A s obou dvou stran, taky dobrý. Super. No tak to je. Přísahám, že kdybys mě tím dotknul, tak bych nevěděl, jestli to není látka. Tak normálně, já si beru jednu roli k počítači, až budu stříhat a budu jenom sedět a u stříhání budu dělat. Potřebujeme zjistit důležitý test, Tomáši. Kde je modrá zeva? Chceme udělat porovnání s modrou zemou. No možná, ta zeva je možná lepší o něco. Myslíš? Ale jako tady ten má plusový bod za tu vůni. Podle mě jsou hodně podobně na tom, ale přesně, tady převáží vůně, takže je to lepší. Ty krása. Takže modrej tento slovečko kokonat, za mě favorit momentálně. Já teď fakt nevím, Tomáši. Tohle je můj dnešní favorit a hned po něm herbal. A hned po něm zeva za mě. Jakoby modrej slovečko, ještě jednou vám to ukážu, jak to vypadá. Tento balzám kokonat, toaletní papír, fantazie, jemnost přírody, rozhodně tohle je jemnost přírody. A ještě si vytíráš zadek slovenské, hlavně je prostě jako paráda. 17,50, no. Tak to je nejdražší zatím. No možná jo, možná, ale stojí za to, je fakt dobrý. Pojďme na další od Harmony, který se jmenuje Prima White. Což vlastně nevím, co přesně by mělo znázorňovat, protože všechny toaleťáky, které jsme dneska testovali, byly bílí. I ty od vlastně jako Harmony, jako takovej. Nevím, jestli to není prostě... 12 pade, ale zase. Tak to ty vole, tak tohle je... Ne, já to tohle je microplaner na parmazán, ti říkám. Tohle nechce ani zkoušet. Dej to testu. Tak to je strach. Možná Harmony spraví svoji reputaci, protože tady máme Harmony extra soft. Jo. Nevěřím jim. Dneska 16 megapack 3 vrstvy. Měli jsme tady 4 vrstvy Harmony, který nebylo tak jakoby zajímavý. To je jemný. Jako je to... Ale je to číp jemnost. Je to taková navoděná bída tohleto prostě. To je strašné. Tohle to se u Harmony občas děje, bohužel. Jako... A proč to furt kupuješ? Dneska jsme přišli na to, že to je fakt skem papír. Já docela... Fuj. Já... Tady ta strana je dobrá. Tahle je fakt jako super jemná. Ale... Já ti říkám, je to navoděná bída. Ale to jenom z jedné strany. Kolik chtějí za ten toaleťák? 10 korun za roli. Tak on je levnej zase, ale nebude ve slevy. Co když chce někdo kryp? Pojďme zkusit tací sílu prostě jako, ať zjistíme. Třeba bude jako v něčem dobrý.
Nevím, já už dneska prostě harmonii přestávám měřit. Dvojka. Dvojka. Ale jako je dobře, je samej. Je to taková... Jo, taková dvoječka. Jo, je to, je savej zase. Jestli prostě chceš savej toleťák a nevadí, že z jedné strany je hrubej, tak chceš dobrou value, protože 10 korun za toleťák je podle mě dobrá value. Proč ne? Tohle je podle mě lepší value, než si koupit ten My Price. No to jo. To vychází cenově podobně a tenhle je rozhodně lepší. Jako je to dobrý levný toleťák? Jakože v té kategorii levných toleťáků si myslím, že je fairway. Rozhodně lepší než My Price. Zahradní čistá bílá. Pure White, to je prostě, když volíte SPD, tak tohle je váš oblíbený toaletní papír. Já bych neurážel lidi, si kupují tenhle toaletní papír. Tak oni nemůžou za to, že si to kupují i ostatní lidi. Vůně žádná. A proč jsou na tom? Jemnost nula. Proč jsou na tom ty kytičky, když to... Co to je orchidej? Nevím, proč je na tom orchidej. Když zavřu oči. Ne, já tam necítím nic. Začínám z toho potřebovat kadit docela. Já taky. Jemnej z druhé strany. Tady je to lepší. Proč to letěk, který není brandovaný Extra Soft, od stejného brandu je víc soft? Kámo, neptej se, co děláme. Kámo, neptej se. Nelíbí se mi to, nelíbí se mi přístup vůbec. Dej tam další, Tomáši. Jaký toaleťák nás čeká? Poslední tady. Poslední, tak pojď. A to už je jenom příchuť. Ten jsme už měli, tohle je jenom příchuť. Takže vyzkouším. Naturvel. Aha, tak tam není žádná příchuť. Jo, dobrý je. Oni jsou extrémně pozonký. Tohle jsou nejužší čtyři vrstvy, které jsem kdy viděl. Jako není to nejjemnější toaletní papír, ale zase... A druhá strana v pohodě. Druhá strana je v pohodě, ale je to takový jako neurazí, nenatchne, jakože... Ale ta první je stejně špatná, jak ta druhá, jakoby, že není tam žádný rozdíl prostě. Jako je to připomíná mi Harmony. Ten jakoby dole černozlatej, tak působí vlastně úplně stejně. Nevím. Pojďme jmenovat absolutního vítěze a druhé místo. Tak za mě je to jasný, absolutní vítěz. Hele, tento modrej s ovečkou je podle mě první místo. CR20. Nejjemnější toaletní papír je taky nejdražší z toho všeho. Ale nejlepší. Ale nejlepší. Připlatí si za kvalitu. Má jednu malou nevýhodu, a to, že má klasickou roli. Proto hned jako v blízkým prostě zápřahu je Zeva, který bych se nebál dát jako na stejný místo, protože pokud ti je jedno, jestli voní nebo nevoní, Zeva je podle mě cesta. Mm. Jo, pokud seš navoněnej, vzal bych si tento, pokud ne, Zeva, tady ten modrej, vynikající, až má tu AquaTube technologii, takže prostě dopotřebuješ, hodíš do záchodu, nestaráš se o to a je to vlastně strašně příjemný. A jako další bych dal možná ten Heřmánkový jako na třetí místo. Ten byl taky fajn, ale tyhle dva jsou za mě nejlepší toaletní papíry a pokud prostě si pokaždý, když jdete do nákupáku, nemůžete zvolit, který vybrat, jsou to tyhle dva. Díky vám, že jste koukali, napište nám do komentářů, jaký je váš oblíbený toaletní papír a jestli si třeba někdo kupujete i pětivrstvej, nebo třeba šestivrstvej, případně kde, nebo jestli nám pak používáte jednovrstvej, protože máte malý trubky. A nebo opakovaně používaný. Dejte nám vidět vaše zážitky a uvidíme se zase příště u nějakého dalšího sidequestu. Mějte se krásně a zatím, čau.